Musím si vám zahrát takovou velmi těžkou činnou skladbu.
dostat, tomu se teďka bude říkat krk teďka a je to tělo, které je z nějaké tykve. A struny jsou pro nás struny. Možná to nejsou ty struny, co znamená. Tak vám zahraju nějakou akustickou hudbu, říkáme to teď slyšíte.
Benjo je zvláštní a to je proto, že nějaký zvláštní blázný člověk se rozhodl.
na jeho úsek směrem ke slovenským hranicím na Valašsku, takže se Valašská Vyhrová poznačila. A vy jste si určitě všimli, že jsme nepřišli oblečení tak jako vy, nemáme na sobě rifle, košile, mikiny, ale máme něco úplně jiného. Máme na sobě další oblečení. Jak je? No, jak tady se, jak si taky říkáš, že tady všemu oblečení? Výborně, kroj jsem tady slyšel. Ano, je to lidový kroj. Takovýhle lidový kroj chodili naši předkové, naši mamičky, dědové běžně, po venku, chodili do práce, takhle chodili na procházky, na zábavy. A u toho si zpívali právě lidové písničky, kterou jsme vám tady nechali právě. Takže lidová písnička, lidové písnice neodmyslitelně patří i to, že když už je to potom nebavilo jen tak zpívat, tak si to hráli na ty hudební nástroje, které tady dneska máme. A tady u nás na Moravě a v Slezsku, když mluvíme o lidové písničce, tak v lidové písničce patří neodmyslitelně tenhle ten nástroj, který je tady v předu. Když si se postavíte takový, ano. Výborně, cimba, perfektní. Je to taková velká skřín, na které je nataženo 133 strun. A když se hraješ na to, I'm
ten pravděpodobně co nám co se až stále chytkárie. A víte, co znamená gamba? Asi nebudete vidět. Gamba znamená noha, protože ten pravděpodobně pěkrát ještě nechal vůbec. A ten nástroj se držel takhle, když se na něho hrálo, tak takhle se držel kolem. Jo, takže viola na gamba, zkusí si to říct na se. Viola na gamba. A ten pravděpodobně kromě toho, že nebyl vůbec, tak neměl ani kolové struny. Z čeho pak myslíte? Že ty struny se tenkrát dělali. Prosím? Neslyším? Ještě jedno? Ze železa? Ze železa to byste ani těžko hrál. Někdo jiný? Z provázku taky ne. Z provázku taky ne. Tak já vám to prozradím. Dělali jste z ovčí střed z domácího mlíka. Jo, tak takhle byly struny a ten prapradědeček takhle měl. Kromě toho, vy vidíte, tohle se říká matní, kde jste máta pusty, tak tam byly podobné praxi jako na kataře. A tady ty části nástroje se říká hlava. A tenkrát, protože nástroje byly hodně drahé, tak místo takového byly povětšené hlavy na vás třeba kouká. Medvěd, lev, a nebo nějaký antílek. A protože opravdu ty nástroje byly drahé a ceněné, a tenkrát se hodně cestovalo po moři, tak námořníci z ty gamby právali se na moře, právali třeba na něj důstojníci nebo kapitáni. A kromě toho, že si ty muskanti právali sebou na moře, tak se právalo taky na zápasní. A my se teďka, když cestujeme v tom čase, tak si zkusíme posepnout takovou klasickou melodii, která na tom zámku tenkrát mohla zaznout. Já už pozvu paní učitelku Hlubokovou a paní Hlasmána, který vám zaznout. Thank you.
sami rozhodnout.